Vítejte u videa, ve kterém se podíváme na dva módy, každý od jiného výrobce, a nicméně jsou na první pohled skoro stejný, tvarem určitě, a jsou tam opravdu jenom malé odchylky, na který se podíváme. Jeden je od společnosti Seagate Legend V2 a druhý je Pioneer GS. Jeden, druhý, jdeme na ně. Pioneer GS a Legend 2 by měly být téměř shodné zařízeníčka, no a my se mrkneme, jestli tam nějaké rozdíly mezi jsou. V první řadě jsou rozdíly v tom, co ke každému gripu dostanete. Pokud si zakoupíte Legend 2, je zde grip, tím to zhaslo. Pokud si zakoupíte Pioneer GS, tak tu máte trošku víc příslušenství. Je zde iClear 30, karabinka k adaptéru, jelikož tyto oba dva gripy lze použít jako i powerbanky, tedy můžeme s ním napít třeba náš telefon. No a k tomu je třeba tento přechodový kus, který k Pioneer GS je, k Legendu není. Legendu dostaneme pouze samotný mód. Tak, budeme se teda v první řadě zatím věnovat těmto dvou gripům. Takže pokud budeme chtít opravdu hledat nějaké rozdíly, tak rozdíly jsou v jedné položce elektroniky, kterou si ukážeme. Rozdíly jsou v povrchové úpravě. Ač to nevypadá, tak ten Pioneer je malinko lesklejší v některých místech. Je to neznatelný, nicméně takový ten opravdu malinký rozdíl v tom je, ale to není podstatné. Podstatná je funkce a vzhled jako takový je opravdu velice solidní. Takže co k funkci? Kanálky pro přísun vzduchu k atomizérům, hlava samozřejmě sundavací, krycí hlava. Zde opatřeno EGO závitem 510 a pružným středovým kontaktem. OLED display, ovládání jedním tlačítkem, teleskop pro použití s bateriemi 18350 i 18650. V případě, že budeme grip využívat v té nejmenší možné míře, tak je jeho délka 106,8 mm, průměr téměř 23 mm, je pouze zde v tomto rozšíření, je to 25 mm. Je to dobré, že když to upadne, tak to má tyto vyvýšené plochy, že se nepoškodí toto kouřové sklíčko. Hmotnost gripu
baterie je 115,1 gramů. No a můžeme se podívat na funkce, které tento grip má. Takže zde se při vložení baterie zobrazí logo Pioneer a poté 5 klikem se nám ještě jednou zobrazí logo a systém on, a tudíž je grip jako takový zapnutý. Nastartujeme si i Seagleje. Toho si nastartujeme s baterií 18650. Zde se nám objeví logo Seagley. A již je v podstatě zapneme též 5 klikem a možná jste si všimli toho, jo, zde ještě legend, že při už zapnutí nám jeden jak druhý grip zavibroval, takže tyto gripy jsou vybaveny i odezvou, vibracemi. Ještě si změříme při použití baterie 18650 128,5 mm. Tak a nyní máme oba dva gripy živé a zde si můžeme ještě všimnout malinkého rozdílu v podsvícení displeje. GSO Pioneer má podsvícení malinko zatmavené, Legend jej má jasnější a je to opravdu neznatelný. A ještě se nám zde zobrazuje jeden znak navíc, který si za chvilku vysvětlíme. To se nám už zobrazuje u Pioneera. Takže jdeme na to. Vstup do menu je pomocí 5 kliků. Tak to se nám oba dva gripy přihlásily. No, oba dva mají vibrační odezvu. No a v tomto případě můžeme si vypnout grip jako takový. Já už jsem to nechal dlouho. Tak, systém on. Tímto můžeme vypnout grip. Jsou malinko jiné šipky. Další položka nastavování ve voltech. Další položka nastavování výkonu ve wattech. Další položka show on, tedy vypnout, zapnout display. Další položka výstup jako powerbank, zapnuto, vypnuto. Další položka čas na potažení. A další položka, zde exit a zde ještě auto, vysvětlíme si. Takže exit, pokud chci z této položky odejít pomocí náklonového čidla, tedy gravity senzoru, přejdeme opět do základního módu. Takže nyní jsem vlastně i prozradil, že tyto oba dva gripy pracují, nebo respektive jsou vybaveny gravity sensing systémem, což znamená, že mají gravitační čidlo a lze jednotlivá nastavení provádět i pouhým nakloněním gripu. Takže dál už budeme pokračovat
nastavením Pioneera, který má tu položku jednu navíc, tedy auto, a vysvětlíme si i dál položky. Takže systém on chci vypnout, dám off a je grip v tento daný moment je vypnuto žhavení, nic se neděje. Je vypnuto proti náhodnému stisku, zapneme opět 5 klikem. Dalším 5 klikem vlezeme do menu. Tak a potvrzujeme další položku. Nastavování voltů. Volty nastavujeme od 3 do 6 voltů a pouhým nakloněním na jednu stranu přidáváme, zároveň slyšíme odezvu vibrátoru. Na druhou stranu možno ubírat voltáž. Tak, potvrdíme dál a máme položku waty. Začínáme na 3 watech a po desetinách se můžeme dostat až na nejvyšší položku, která je 15 W. Tak, a nyní už jsem přejel na 3 W. Samozřejmě při nahnutí na stranu druhou ubíráme. Takže já si zde nastavím, když už to mám takhle v ruce, něco optimálního. Asi pro watu. No. Takových 9,6 W. Tak, potvrdíme a jdeme na další položku. Můžeme vypnout a zapnout zobrazení displeje. Tím vlastně i šetříme baterii. Takže takto nic. Vypnuto. Takže tímto jsem si vypnul displej, zobrazení displeje a v případě žhavení nyní se mi nezobrazuje vůbec nic. Mám takový pocit, že tento dobrák tady taky zabručel. Tak, to byl displej. Na displej se dostaneme tady, zapneme jej. Další položka mobil off, to znamená použití jako dobíjecího zařízení pro telefon. Rovnou vysvětlíme. Takže zapnout položku. Takto máme zapnuto. Jdeme do exitu. Tak a nyní jsme v módu pro použití jako powerbanku. Rovnou si připojíme tento přechodový díl, který je k funkci nutný. Tak, můžeme připojit třeba telefon, USB kabel a nyní, pokud budeme chtít aktivovat dobíjení, stiskneme na pár sekund žhavící tlačítko. A jsem to nestihnul, už jsem se dostal daleko. Low voltage. Aha, takže v tomto případě mi to píše, že mám nejspíš slabou baterii.
pro použití powerbanku. Takže já vložím baterii 18650. Zapneme. Mobile off. Tak, zapneme. Exit. Tak. A budeme opakovat. Podržíme. Tak. A nyní rozsvítila se mi na telefonu červená dioda. To znamená, že telefon je dobíjen. A v případě, že chceme dobíjení ukončit, opět chvíli stiskneme. Jsem myslel, jestli to nefunguje takhle. Mobile out off. Takže to nám to píše, aby jsme to vypli. Tak, do menu. Mobile. Off. On, off. Tak. Takže to jsme si trošku s problémama vyzkoušeli funkci dobíjení tohoto gripu. No a nyní už přicházíme na poslední položku, kterou ještě Seagley též obsahuje. A to je nastavení času potažení. Takže máme možnost nastavovat do 20 sekund. Od 5 do 20 sekund je možnost nastavení. Takže já si nastavím 6 sekund třeba. Potvrdím. A auto. Co znamená tato položka auto, kterou tento grip nemá? Pokud jsme si nastavili 6 sekund, tak to je známka toho, nebo to znamená, že po 6 sekundách při potažení se nám grip vypne. V případě, že zapneme na Pioneeru GS funkci auto, dostáváme ještě jednu funkci navíc. A to jest, já se takhle vyskočím z toho menu. Předtím jsem měl zde na zobrazení na displeji toto kolečko bylo zde M, to znamená jako manuál. Zde je teď nyní, protože jsem nastavil to auto, tak tam svítí A jako auto. A to znamená v případě zažhavení nám grip sám odpočítá nastavených 6 sekund, které jsem si tam nastavil, a žhavení se ukončí. Abych mohl taky vlastně, když už jsme u toho, vysvětlit symboly na tom vlastním na tom vlastním gripu. Takže já si to ještě tady sundám. Zde se nám zobrazuje odpor příslušenství. Zde se nám zobrazuje nastavený výkon ve wattech v tomto případě. Zde se nám zobrazuje v sekundách délka potažení, úroveň nabití baterie a zde počet potažení, které lze vynulovat
výměnou, respektive zandáním a vyndáním baterie. To jsou položky, které jsou stejné i se Seagley Legend V2 s tím, že tato elektronika má ještě toto označení A a M navíc, jak jsem již zmínil. No a nyní si ukážeme, co to auto vlastní znamená. Auto vlastní znamená to, že když mám nastavených 6 sekund, tak mi při zažhavení stačí pouze krátce stisknout žhavící tlačítko a automatika se postará o to, že za mě těch 6 sekund odpočítá. Asi takto. Názorný příklad. Takže takto to funguje. Toto je správná funkce této položky auto. Jinak gripy umějí dát 5 A, umějí odpor od 1 ohmu, mají daný výrobcem. No a my si můžeme zkusit. Já teda vypnu v první řadě tu funkci auto, abych se s tím zbytečně nezdržoval. Auto. Takto. Off. Tak. Exit. Off. Takhle si vyskočíme z menu. Takže nyní mám zde na zátěžovém odporu nějakých 1,5 ohmu. Takže slezeme dolů a uvidíme, co to umí. Takže to se mu nelíbí. Low load. To už bylo málo. Stále málo. 1 ohm. Takže to platí. Zkrátka ten 1 ohm tyto elektroniky umí. Tak, jakmile se dostanu pod 1 ohm, konečná. Je vidět, jak nám odpočítává i čas potažení a nyní je zde vidět písmeko M jako manuál, tedy jak dlouho budu držet stisklé tlačítko, tak dlouho si zažhavím. Pokud si dám auto a nastavím třeba těch 5-6 sekund, tak se mi tam odpočítají tyto sekundy a žhavení se ukončí samo. Tak to je Pioneer Gas Seagley Legend V2. Jejich rozdíly. No a to by bylo, co se týče funkce, asi vše. Pioneera tady mám s baterkou 18650 a s nastavenou funkcí auto, takže pouze stisk. Ono to kouří za mě. Ještě bych dodal, že když se někdy jenom lehce dotkne, tak se ta auto funkce nezaktivuje. Vyhodnotí to jako opravdu nějaký úplně kratonký klik a jede to. Takže to chce a jede. No, Seagley s použitím baterie 18350
a bez vrchního kroužku s použitím závitu Ego. No a s použitím vlastního prstu, s kterým si dám to, co vlastně já potřebuju, a ne to, co mi naordinuje automat. No, co dodat? Naprosto v pořádku. Legend V2, Pioneer GS. Ať vám slouží. Mějte se pěkně a někdy u dalšího videa se budu těšit. Naschledanou.